Čau! Vítejte už u 11. dílu Bunkru. Dneska si slibovaně doděláme tady nějaký resty na těch stěnách, co jsme začali minule. Musíme zvýšit tady tu stěnu, tu boční, co jsme udělali, a doplnit nějaký mezírky, co jsme tady zanedbali v minulých dílech. A pokud by nám zbyl ještě čas, tak bychom chtěli ještě dodělat zadní stěnu a zvýšit ji, aby jsme už měli všechno hotovo. No a jelikož už je říjen, tak tady začíná být docela zima a tma, takže máme dneska už rozšířený setup. Všechno můžete sledovat na našem Instagramu, prostě _IT. A my už se vrhneme na samotný 11. díl Bunkru, tak si ho užijte. Ne všechno šlo podle plánu. Hned jak jsme začali natáčet a chystat si prostě dřevo a jehličí, tak se stalo něco, co nám na chvilku zastavilo dech a báli jsme se, že nás někdo objeví. Prostě kolem našeho bunkru začali chodit lidi. Viděli jsme tam takový dva pány, no uvidíte sami, všechno vám ještě vysvětlíme. Přímo kolem nás. Jo, slyšeli jste ty hlasy na začátku? To byl přesně ten moment, kdy jsme si řekli, že bychom se měli ukrýt. Takže jenom abyste věděli, teďka šeptáme, protože teďka tady šli kolem nějací dva pánové odhadem a máme nás naším, jsme se tady ukryli do toho bunkru a jsme tady schovaní. Čekáme, až odejdou, aby neviděli, že ten bunkr máme. A furt tady chodí kolem nás, takže doufáme, že nás nenajdou. A teďka máme fakt jako štěstí a hodně se nám to hodí, že ty stěny máme takhle dobře zakrytý a zadělaný, protože kdyby jsme to tak dobře udělali, kdyby nás ani neviděli. Takže za to jsme fakt rádi. A ještě k tomu tady, jak tam když procházeli ti borci, tak my jsme tady museli schodit všechno pěkných, protože jsme ho posledně vytáhli úplně na maximum na vrch. A pořád samozřejmě namontovaný, všechno připravené, že všechno jsme museli schodit a ukryt se tady. Ne, proto dneska chceme dodělávat tu boční stěnu, aby se tohle nemuselo tady. Ale my prostě teďka máme jako výhodu tady ty stěny, že i jakoby zvenku, jak je to zamaskovaný, tak oni šli přímo, oni šli metr od té zdi, tak přímo, prostě jak je to vidět, jak to viděli zvenku, tak nepoznali, že tady něco je, protože to vypadá jak normálně strom, jak je to zamaskovaný úplně perfektně. Teď jenom počkáme, až osud vypadnou, protože se pořád potulují kolem a můžeme zase pokračovat potom natáčení. Jak jsme tam probíhali, tak jsem ho tam viděl prostě 10 metrů do toho bunkru. A byl tam prostě vidět a naštěstí byl otočený dozadu, kdyby byl otočený k nám a viděl nás, tak jsme v pytli. Jo. Jsou furt slyšet. Furt chodí tam někde. Tam ty kolečka zajet s nima dovnitř. Jde za to, abych nebyl vidět, jakože mě neviděl. Nejsou vidět. Těsně předtím, než to David udělal, tak jsem mu říkal hlavně potichu. Tak si to zapamatujte a koukejte, co udělá. Se říká být profesionál. Oni jsou blíž a blíž prostě. To není dobrý nápad řvat. Je. Davide, proč to nemám natočený? Davide, co jsi to právě udělal? Co jsi to udělal? On zařval na celý les, prostě jo. A já jsem netočil. A ještě jsem selek, že prostě tady řvou ty lidi. Mě to nechce ostřit. To nebylo dobrý dělat. Děláme test. To nebylo dobrý. Pokud tam někdo je, tak zařvi zpátky! Vyhráli jsme. Davide, vyhráli jsme. Takže ti dva typci už jsou pryč a my teda jdeme nosit ty spadlé stromy k bunkru.
Opět tady máme podobnou hromadu jako v minulém díle. Je to strašně moc jehličí. Celou dobu, zase to nebylo vidět na kameře, ale celou dobu jsme to tam s Davidem před bunkrem, vlastně za bunkrem, sekali a oddělovali od těch stromů a udělali jsme jednu zásadní změnu oproti minulejšku. Natahali jsme si ty popadané stromy rovnou sem a až tady to řezali, protože předtím jsme odřezávali z těch popadaných stromů do jehličí, nebo ty větve si jehličím u těch stromů a vozili to tady kolečkama. To znamená, že teďka jsme udělali zásadní změnu a pomohlo nám to fakt, protože kdyby jsme to neudělali, tak to časově nezvládneme, protože už teď nestíháme a já třeba nestihnu navázat tady tu boční stěnu, takže to musíme zase udělat někdy příště. No ale David tam udělá ještě poslední úpravy a pak to budeme naskládat. No ale zase už nám došel čas, stihli jsme teda něco, až na ty 2 týpky, co nás drželi trošku, ale i tak jsme něco stihli, dodělali jsme tady kousek té zdi, rozhodně jsme vyplnili všechny mezírky tady z té přední zdi, takže ta už je úplně dokonalá. Když jsme ven, podívali jsme se ven, jestli to nepropouští nějaké světlo a zvenku absolutně nejde vidět, že tady svítíme. Teda z těch stran, které jsou zaplněný, tady ta boční a tam ta, jste to určitě vidět jde, protože ty nemáme ještě hotové, ale máme v plánu taky dodělat. No a příště, pokud už tady nebudou chodit lidi, tak to snad už konečně, nebudu vám to slibovat, protože už to točíme strašně dlouho, strašně moc dílů točíme stěny, ale doufám, že už konečně doděláme stěny a budeme mít kompletně hotový, já se na to strašně těším. Ale pro dnešek už by to bylo všechno, mějte se hezky, odebírejte nás, sledujte nás na Instagramu, dávejte like na tohle video, napište nějaký hezký komentář a my se uvidíme příště a čau!